Takže čaute lidi, já vás chci přivítat u informačky na nový kanál, já jsem Geyser.cz, ale já jsem Čabosák 13. Takže Čabosák 13 už nebudu a na kanále Highly Games už nebudu natáčet. Mám prostě svůj kanál, kde budu natáčet své videa. Tak, já vám teď řeknu, jak to bude u mě probíhat. U mě to bude... Tady jsem živo. Morde. Tak. U mě na kanále to bude probíhat tím stylem. Fuck you. Dobrý, no. Tak. U mě na kanále to bude probíhat tím stylem, že videa budou tak jednou do... fuck you. Jedno video bude jednou do jednoho dne, anebo jedno video do 2 dnů, když tak jedno video do týdne. Tak, za chvilku jsou prázdniny, myslím, že zítra se rozdává vysvědčení a já moc času nebudu mít, protože pojedu teď asi na 21 dní nebo to, takže videa moc nebudou vycházet, ale potom budou vycházet úplně normálně. To... Mně se... Jo, se chvilku, počkat. Joj. Tak. Tak, u mě na kanále budou vycházet videa tím, jakoby budou vycházet videa z videos, nějakých online her, krávoviny a takovýhle. Potom normálně, co mám stáhlený nebo koupený, tak budou vycházet Just Cause možná, spíš určitě. Jo, tady. Dobrý. Just Cause, potom co ještě? Jo. Ty vole. Just Cause, Minecraft, potom do prdele. Terrarie, Assassin's Creed 3, Metin Quadcore, málo kdy, víš gameplay, Tak. Já to za chvilku ukončím. Je to sere. Jo, mimochodem, jestli se ptáte, proč mě to sere, tak to natáčím asi tak po 12. Bože! Buď to jsem nenahrával zvuk, nebo nějaký krávoviny prostě. Nenahrával jsem obraz. Obraz, zvuk a pičoviny. To prdele. Že půjdu za slep. Dobrý. Ty vole. Ach jo. Já to za chvilku ukončím. Piču, vole, smrtel, hnusnej. Dobrý, no. Já ho ani nezabiju, to si děláš cheater, ne, to prdele. Hej, to jsem chtěl já. Blokáda. Na sere. Pič. Ty vole, to máš co minigun, jo? Wow.
nevadí. Ach jo, tak. Já vím, nic moc toho není, ale mě se moc nechce... Bože, kecat. Prdele. Vole. Mně se moc nechce kecat. Tak. Jak mimochodem je zítra vysvědčení. A proto se já... Musím připravovat kurva granáty, všechno granáty, vole. Tak nic. Takže já to ukončím a u další hry se mějte. Čau. Ale ne, už vážně. Čau.